vystartováno. Lešná! Partička tvrdohlavých žen, tak uvidíme, jak tvrdě se popenou s tímto útokem. Já si myslím, že to bude Brutus. Ano, tam trošku problémy na středu. Problémy na gumičce. Staneme z prchu, tak jsme... Tak, nejenom na středu, ale i na gumičce trošku problém a my opět s Kubou se sprchujeme. Děvčata, děkujeme.